teď. Takže vítám vás tady u dalšího videa. Zeman bude střílet. Už jsme konečně na Šiškovi poutě a teď jdeme lepší. Jo, a Lukáš. Pojď, připrav se, to dáš. Netrefil. Sice od. Teď je kdo? Teď já. Hej, nahraj mě. Teď střílím Matěj Krahulec. Matěj Krahulec. Zavidíte Matěj? Oh my god! Matěj, vystřelil! Teď je Vojta. Tak, Tohle je okamžik života! Tohle je okamžik života a smrti! Bude to na YouTubeku! co děláš, Vojta? To je férová hra! Jo, Matěj, moc mě neprovoď. Co děláš? Bude to na YouTube! No ale my to chceme, blbečku! Jo, Matěj. Pojď, to dáš? Jo! Vyvíšek! Davide, ty budeš na videu, připrav se. Počkej, já něco udělám. Počkej, jde prostě. Vyvíšek je napnutý jako kšandy. Počkej, na půdě, Připravit! Ne, tady je záznam. Jedem dál. Pojď. Zemane. O, další nová verze. Připravit. Co děláš? Asi to bylo trošku dál, že by měl potom větší šanci na vítězství. Teď já? Ne, Zemane, natáčíš. Zemane, na mě. A teď Matěj Krahulec. Takže stop a zase za chvíli. Takže tohle je konec našeho videa a uvidíme se u příštího videa. Tak dejte like, odběr a komentář. Čau.